Setkali jste se někde s nepochopením okolí, jak žijete, jak jíte, co děláte? Štve vás, když se ostatní neustále přihlouple ptají, mají poznámky, o kterých víte, že jsou mimo, anebo se dokonce vysmívají? Setkáváte se s tím v rodině, u partnerů, v práci, na sociálních sítích, v diskuzích nebo u chovatelů domácích zvířat? Chtěli byste jim pomoci, když už vidíte, kam jejich nefyziologický životní styl nebo péče o zvířata směřují, anebo když už strádají? Jenže oni informace ignorují nebo dokonce za ně nadávají a bojují se za tyto omyly, které pak mají dalekosáhlé následky. Setkáváte se s lidmi, kteří splňují definici šílenství, protože opakují u sebe a u svých zvířat stále ty samé postupy, ty samé věci, vyhledávají stále typově ty samé odborníky a přesto očekávají jiné výsledky? Máte je pak před očima zničené a vás se psychicky, případně i fyzicky týkají následky jejich neprospěšných rozhodnutí? Přesně to a mnohem více si říkáme v 6. díle pro metabolického podcastu, který byl na téma, jak žít ve světě, kde se ostatní nechtějí změnit. A to pro své zdraví, okolí a nebo zvířata. Rozebíráme si přístup k cizím lidem, k příbuzným a k partnerům, k lidem, kteří poškozují nevědomky domácí zvířata a zároveň se nechtějí zatím říct, k věčným začátečníkům, pak k lidem, kteří už nechtějí, ale je pro ně obtížné informace zpracovat, nemají funkční gramotnost a nebo to nikde ve své sociální bublině nedělali a nepotřebovali. A na závěr se podíváme na lidi, dejme studii. Pro někoho je to pomoc a podpora v rámci střetu s okolím, pro jiného zase motivace posunout se tam, kam je potřeba, ať už u svého zdraví nebo u domácích zvířat. Nezapomeňte dát odběr kanálu Ellie Health na YouTube a hlavně sdílet podcast dál, protože tento díl je velkým pomocníkem pro život a to pro kohokoliv.